Dobrý den, jmenuji se Vlastimil Voda, jsem produktový manažer nakladačů značky Multivan. Tyto italské stroje na českém trhu zastupuje firma P&L. My se nacházíme ve stavebninách DEK a dnes pro vás připravujeme video, ve kterém vás seznámíme, jak stroj obsluhovat a jak se o stroj starat. Teď si ukážeme, jak se stroj Multivan jednoduše ovládá. Začneme ovládacími prvky, které jsou tady dva pedály. To znamená, stroj je hydrostatický, k jeho ovládání slouží tyto dva pedály, jednoduše šipkami dopředu, druhá šipka dozadu, nemá to žádnou brzdu, nemá to žádný nožní plyn, takže jakmile šlápnete na pedály, rozjedete se, jakmile pedály pustíte, zastavíte se. Když to vezmeme ještě tady tu stranu, v tomhle případě máme tady ještě ovládání topení, to znamená, tady si nastavujeme intenzitu topení, tady si nastavujeme teplotu, tímhle tlačítkem se ovládá ještě ostřík středního skla. Teď se zaměříme na nejdůležitější ovládací prvek stroje a to je multifunkční joystick. Když se podíváme, máme ho takhle po pravé ruce. Základní pohyby toho joysticku fungují tak, že v podstatě pohybem k sobě zvedám celý výložník, pohybem od sebe dávám výložník dolů. Ten joystick má ještě pohyb do boku, to znamená na jednu stranu naklápím přední desku na sebe, pohybem od sebe naklápím desku od sebe. Na tom joysticku máme ještě několik tlačítek, když je vezmu postupně, ukážu tady toto první, v podstatě tak, jak je znázorněno, slouží k vysouvání teleskopu toho stroje, takže dopředu, dozadu. Potom je tu druhé tlačítko, které má 3 pozice, což je důležité a slouží vlastně pro třetí funkci hydrauliky. To znamená, když budeme mít adaptér, který má nějaké hydraulické připojení, tak ho právě můžeme ovládat tímto tlačítkem ve 3 pozicích. Stejným způsobem ještě ta třetí funkce se dá ovládat těmito 2 tlačítky a ty slouží v podstatě na krátkodobé puštění oleje na jednu nebo na druhou stranu. Jo, takže zmáčknu tlačítko, pustím, stejným způsobem to druhé. Tady je ten rozdíl, že v podstatě to můžeme zapnout do průtoku, do stálého tlaku. Máme tady ještě další tlačítka. První z nich je High Flow. Je to v podstatě tlačítko, které nám zvyšuje průtok oleje. To znamená, připneme druhé čerpadlo, takže zvýšíme tím právě třeba otáčky na mulčovači, nebo když tam bude nějaký další adaptér, který má hydromotor. Dalším tlačítkem je DBSK. Je to vlastně uzávěrka toho stroje, která nám efektivně rozděluje točivý moment u toho stroje. Máme tady ještě dalších 6 tlačítek A, B, C, D, E, F. Toto jsou programovatelná tlačítka, slouží zase v případě, že tam bude nějaký složitější adaptér, tak právě nám umožňují další ovládání funkcí. Takže toto si ukážeme třeba potom u nějakého konkrétního adaptéru, takže jenom abyste věděli, co všechno na tom joysticku máme. Když se posuneme dál, máme tady v podstatě v tomto případě pomocí potenciometru ovládáme, je to vlastně ruční plyn. Takže tím si jednoduše nastavujeme pracovní otáčky podle potřeby. Dále se tady dostaneme, jsou tady ještě další tlačítka. Když je vezmeme po pořadě, stroj má elektronickou parkovací brzdu. Jakmile je zabržděno, máme vlastně ty nožní pedály odpojeny, to znamená nereagují, stroj je zabržděný. Máme tady tlačítko na želvu a zajíce, v podstatě jedná se o přepínání mezi rychlostmi. U tohoto tlačítka je důležité vždycky, když přepínáte z jedné pozice na druhou, stroj předtím zastavit, protože on by potom hodně poskakuje, je potřeba prostě zastavit u toho. Dále se dostáváme k ovládání pozičních a potkávacích světel, to znamená klasického silničního osvětlení. Tenhle spínač je vlastně 3polohový, takže máme jednu pozici, druhou pozici, pak jsou tady klasicky blinkry, doleva, doprava, máme tady pracovní maják, který se zapíná tímto tlačítkem, tady jsou vlastně výstražná světla, která se zapínají a tento stroj je vybaven ještě plovoucí polohou, což je v podstatě funkce, která nám umožňuje u toho výložníku, například když tam budeme mít třeba zakladač trávníků nebo mulčovač, něco, co vezeme po zemi, tak tím, že já si aktivuji plovoucí polohu, tak ten výložník mi potom kopíruje terén.
Procházíme tady další ovládací prvky, co je určitě dobrá vychytávka na zimu, tak je vyhřívaná sedačka. Máme tady ještě jedno tlačítko, který se tváří jako blinker, ale je to zase jakoby funkce ovládání adaptérů. Vepředu, když tam bude nějaký adaptér, který má 3kolikovou zásuvku, tak ta se právě ovládá tímhletím spínačem. Tady je klasický klakson a teď si ukážeme, tady je v podstatě multifunkční displej, který nám ukazuje věci k tomu stroji. Já teďka klíček otočím, ukážeme si, jak nám nabíhá, takže vidíme tam všechny důležité kontrolky, co jsou pro nás. Samozřejmě na začátku nám probíhá žhavení. Na začátku horní řádek otáčky motoru, prostřední řádek ukazuje nám průtok oleje aktuální u stroje a dole je vlastně počítadlo stav motohodin. Po levé straně tak je sloupeček, který nám ukazuje stav paliva. Po pravé straně je detekce zatížení stroje. To znamená, čím těžší břemeno budeme zvedat, tím nám tady ten graf postupně poběží nahoru. A teď si ukážeme, jak se strojem pracovat. V momentě, kdy nastoupíme do stroje, ještě než ho začneme startovat, tak je důležitá věc. Kdy tam máme takhle prosklené dveře, je potřeba je vždycky zavírat. Protože ten stroj, jak má kloup pod sebou, může se stát, že by se nám ty dveře tam mohly potkat někde a dají se relativně jednoduše rozbít, takže na tohle je potřeba pamatovat. Důležité před nastartováním je mít zaplý pas. Bez toho nám stroj nenastartuje. Důležité je mít zataženou parkovací brzdu a v podstatě teďka se můžeme dát do vlastního startování. Takže jakmile startujeme, objeví se nám tady žhavení, svítí nám tady kontrolka parkovací brzdy. Může nastat situace, kdy se vám tam zobrazí tahle ta ikonka, což je v podstatě puštěná hydraulika do té třetí funkce. Když tady ta ikonka bude svítit, je to právě z toho důvodu, že máme buď tu tlačítko nahoře, anebo že ho máme dole. Takže před startováním je důležité, aby tato kontrolka nesvítila. A potom můžeme startovat. Teď si ukážeme, jak se dá u Multivanu jednoduše vyměnit adaptér. Takže první věc je, že vyskočíme ven. Máme tady dva zajišťovací čepy. Vytáhneme jeden, vytáhneme druhý. Tím máme v podstatě adaptér odjištěný a my si ho teď vymanipulujeme, složíme. Je dobré určitě přitom trošku si ten adaptér povysunout před sebe, ať na něj pěkně vidíme. A teď v podstatě já si ho postupně pokládám, trošku ho odklopím, položím si desku dolů a mám v podstatě adaptér odjištěný. Trošku si naklopím tu desku a když potřebuji, tak si můžu ten výložník trošku povysunout, abych se dostal pěkně pod adaptér. Sleduji, jestli mě tam pěkně naběhnou ty vršky. Zase naklápím desku na sebe. A teď tím, když si naklopím ještě víc před sebe, tak dojde vlastně k samovolnému, slyšíte to i podle zvuku, že nám to tam zacvaklo. Jakmile máme nasazeno, tak vyskočíme ještě ven. Uděláme kontrolu, tímto způsobem ještě zajistíme kolíky. A v momentě, kdy tam máme adaptér, který má takhle hydrauliku v sobě, tak pokud je osazen standardním multikonektorem Multivan, tak v podstatě zapínání funguje takhle jednoduše, zacvakneme, tím máme vlastně zajištěno.
Dostáváme se k dalšímu bodu a to je údržba stroje. Co u tohohle stroje asi takové nejdůležitější, tak je to, aby jsme ho pravidelně mazali. Když se podíváme na výložník, nejvíc namáhané části jsou tady v té přední části. Kdekoliv je čep, tak vidíte, že je tam maznice, to znamená, tady jsou z vrchu. Když se podíváme, tady jsou další maznice, jsou ze spodu, takže všude, kde vidíte čepy, jsou tam maznice. To samé platí o písnicích, jsou dále i tady. Všechno je děláno tak, aby ty maznice byly dobře přístupné, takže tady se můžete podívat, že v podstatě veškeré ty mazací body na tom stroji jsou pěkně vidět. První část mazání je výložník, druhá část důležitá, tak když se podíváme, ten stroj je kloubový, takže zase tady vidíte tam, kde je ta písnice, tak vidíme, že jsou tady mazací body, zase jsou udělané tak, aby byly všechny dobře dostupné. Takže ještě jsou tam vlastně z druhé strany a tím vlastně řešíme mazání stroje. Dostáváme se k další části a to je doplňování pohonných hmot. Stroj je dieselový, to znamená, tady máme víko, je tady nádrž zhruba na nějakých 30 litrů. Už jsme si ukazovali, na budíku v kabině je ukazatel stavu hladiny, takže v případě potřeby naftu dolíváme tady. Já ještě ukážu teď, když si ten zadek stroje odkrytujeme, takže sundáme kapotu. A když se tady podíváme, tak v podstatě, co je pro nás důležité, tady je chladicí kapalina, takže hlídat si stav, aby nádobka nebyla prázdná. Z hlediska uživatelského ještě důležité je tady vzduchový filtr, který je potřeba udržovat v čistotě, a je tady chladič, který je taky potřeba udržovat v čistotě. Může nastat situace, že potřebuji mít zvedlý výložník a něco dělat pod ním. V rámci bezpečnosti tak je na stroji umístěna vzpěra, která bývá v této pozici. Takže si vzpěru odšroubujeme a ukážu vám, jakým způsobem se tam na ten výložník dává. Takže vzpěru vezmeme a vkládáme ji na tuto písnici, to znamená, dává se těmi zářezy nahoru. Vložíme ji a důležité tady do těch spodních děr dáme, zajistíme, a ještě bychom správně měli vlastně ten výložník spustit trošku dolů, aby se nám právě o tu vzpěru opřel. Pokud budete stroj přepravovat na vozíku, tak je tady ještě jeden důležitý bezpečnostní prvek a to je tato vzpěra, která bývá většinou uložená v kabině a slouží k tomu, aby se zaaretoval stroj v kloubu, aby se nám nemohl během dopravy posunout. Ukážu vám, jak se tam ta vzpěra dává, to znamená, tady je jeden zářez, tady je druhý, pokud mi tam nejde, já si trošku pootočím volantem, aby mi tam zapadla, dám tam závlačku a tímhle způsobem v podstatě je stroj zajištěný, aby se mi nemohl během jízdy nějakým způsobem hnout nebo povolit. Děkuji vám za pozornost a věřím, že stroj vám udělá spoustu práce a také spoustu radostí. Pokud by vás o nakladačích Multivanet a jejich adaptérech zajímalo více, můžete navštívit naše webové stránky www.nakladacemultione.cz.